Jesus, další dobře, já zvenku, to dneska je to dnešní pár. A jak víte, most je to nový, tohle je nový, tu bude při most, bude plná scéna, jasný, všechno. Jak jsem řešil, tak tohle je nový. Že jsem sednul na koukat za tento krásný most. Finálně. Jo. Ale je most. Já si ještě grafiku. Tento šíře. Oh. Jo, tak ten šíře. Nesmím jít bez šorta. Ok, udělali jsme tam dnešní dům. Když teď máme tu chalupu, když se tam dá říkat chalupa, ale hej, to, co byl jsem vlastně. Nebude se ještě hudby budou. No, nebude se, mě se s toho bádou. Prostě její hudby budou a... Ne, musím. To je docent. 4%. To je opravdu set. A? A vůle, panku. Myslím, že jsem to už používal, ale nejsem si jist. To je ta půlka voda, to se mi líbí. Myslím, že to je, takže to je nové lepší. Já jsem to chtěl. Jo, další prostě. Takže tohle. Zase sady z tohohle kamene. Zase lepší. Pořád je kudě, no. To se udělá jen tady. Aspoň. To je to smětší. Okay.
Also durch die Mods. Já se si udělám takový větší dům aspoň. Já si to takhle udělám. To je super, jak si nemůže teď dělat plus minus umělosti a to je super. Takže zůstává jeden bok, jasně. Jo. Já bych to dal... Ne, aspoň, aby se vydržili počítavý... Tak se... Yes. Tři boky, jo, bylo tam výborně. Výborně a teď tam spojit a je to. Tak základ máme. A to ještě. Když se zjistí, že nic spadne, tak je to. Tady co bys to. Jsem to ještě nevěděl, tak je to nežel. To ještě nevěděl. Budou asi dělat s budou. Toho dobrou. Tak bude celý jako skejněný. To je takový vysoký, vždycky má, když je to vysoký. Yeah.
That's it. Bueno, y no TV. Aquí. Let's do this with a sheet. Is it all misleading? Užívat se tady, no, protože se jaké bylo spolu. To se znovu švihne. Sí, o ya sé. Vado così ci viene riuscire di trovare. Uscire tac, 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 tac. Guarda dietro. Tady to bude stejný a tady okonce. Set, which is a sudden shoot. Steam. Let's give it an experience.
Ready your spells, thought I. تو جامعه هم بودی که میمه تو هسته به ما و دارتو دیگه دیگه孙总。嗯。啊，谁开的冰箱？哎。哟，那得是阿卡西米乌吉，怎么又死了？Видите, че точки, а... Пехни. Видите, сюда. So see you at the spin zone. Here we go.
here's the thing. Tomorrow is so-